Tady ten konec takhle pořádně přivážu na pevnej kolík. Sednu si a čekám. Na co? Až se na tom druhém konci ta kotva zachytí. Proč? Protože ta kotva se musí zachytit a ta loď cukne. Kdy? Až se to lano napne. A lanoli nenapneli se? Lanoli nenapneli se. Blbej argument, co? Lanoli nenapneli se. A proč pak by se nenapnelilo? Co? Ale když se má napnelit, tak musí někdo cuknulout. No jo, ale aby mohl někdo cuknulout, pane, tak tady nejdřív musí být ten náležitý napnelismus. A napnelismus bez cuknolatury je volovinismus. To není pravda, prosím, protože nejdřív tady musí být ten napnelismus, aby právě mohla nastat ta kýžená cukatura. Cukatura je kravinimum. Vám jedná se o to, aby kotva se zachytila tím lano, aby se napělo a loď sebou cukla. Avšak tomuto dění dojít nemůže, jelikož kotva na tomto laně připevněna není. Kotva není? Kotva není. Co? Připevněna. No ne, ale vy říkáte, že ta kotva... Ta kotva? Na tomhle laně... Na tomhle laně? Přivázaná? Není. Není? Není. Není? Není. Nemehlo? Blbé? Vy jste měl tu kotvu na to lano přivázat. Přivázat, pane, mně to bylo hned divný, že ji tam mám hodit jenom tak. Teď je kotva v troubě a na konci lana nemáme nic. Vaší vinou na konci lana nemáme nic, pane, rozumíte? Předně, kde je ten konec toho lana, bych rád viděl, pane. Kde je ten konec toho lana? Tak když hledám konec, tak se dívám pořádně. Dívejte se na tuhle stranu, já se budu dívat semhle. Jestli není někde vevnitř zapletený, no, tady není ten konec, není, no. Já ho nebral, že jo? Tak ho někdo uzít, že jo, to je courání po palubě, kde jaká zábava, to se to tady fláká, hele ho, tamhle jde. Tak na něj nesvete, ať ho zbytečně nepoplašíte. Už se žene, celý spocenej. Tady je ten konec, pane, a ten konec mluví o vás.